Ahoj přátelé, já vám chci ukázat, co teď provádím, když se bavíme denně o těch zvýšených frekvencích a udržení energií na vysoké úrovni. Tak já se teď nacházím doma a dostala jsem od kamarádky, a podle mě, že to natočím tady tuto akci, kterou dělám, dostala jsem od kamarádky, která byla seslána asi jako takový anděl z nebe ke mně, kdysi jako teda jako klientka, ale vzájemně jsme si vyměnili nějaké své služby, že neví, taková masérka jemná, energetická. No a ona mi přišla dát jako dárek, že dělá vykuřovadla. No a já jsem ho teďka použila, teď zrovna jste v mojí pracovně, a možná si vzpomínáte, že jsme tady cvičili, v době toho zastavení cvičení, odkaz na ta cvičení tady z pracovny, březnové vám pošlu pod video. No a to, co teď dělám, je vlastně určitá energetická očista prostoru. Protože já jsem dostala tohle vykuřovadlo, ahoj, tak já jsem ho teď použila. Dělá docela dobrý dým a je to vlastně v jejím případě směs takových léčivých rostlinek. Je tam jalovec, zdá se, je tam, vidím, šalvěj, a různé nasušené bylinky léčivé vlastně ze zahrady, některé s velmi mocným účinkem. Já jsem s tím obešla celý byt, protože tady přece se dějí různé ty terapie, občas to tu vykouřím a občas v těchto těžkých energiích světových nám tady dost i chodí přátel, někdy lidé fakt s problémy, tak je dobré ten byt, ten prostor celý vykouřit. Do všech koutů projít se s nějakou takovou dýmící rostlinkou, můžete i zvonnou tyčinkou. Nemusí to být nic složitého, jako to, že mám vykuřovadlo a že jsem ho dostala, vy nemusíte si dělat vysloveně vykuřovadlo, ale samozřejmě jsou obchůdky. Třeba v Ostravě vím, že existuje moc hezký obchod takové fakt krásné bytosti a jmenuje se Eviny Byliny. Myslím, že Eva má dvojité V. No a obejděte celý byt s bylinkama, které vám prostě voní a tady třeba na záchodě udělám, máme záchod popsaný takovýma moudrama, tak tady udělám taky prostě dým. No a obejděte všechny kouty, zvláště tam, kde chodí lidé, nebo tam, kde jste se třeba pohádali, kde jste měli nějaké spory. A jednou za týden aspoň doporučuji, vykuřte si ty prostory. I pokud jste se třeba někde přestěhovali nebo máte nějaký nový prostor, kde žili jiní lidé, tak se nebojte prostě udělat tam dým. I obyčejný oheň, když někde prostě zapálíte, ale většinou toto neděláte v bytě, že? Tak obyčejný oheň vám ten dým udělá, ale na vykouření opravdu a vrácení těch energií do takového čistého stavu je výborná bílá šalvěj. Tu koupíte v takových různých těch obchůdkách s bylinkama, takovýma i vykuřovadla. Vyloženě jsou weby, kde si můžete vykuřovadla koupit. Pak, jak říkám, jalovec, no a i šalvěj obyčejná, když se vám teďka urodilo na zahrádce, nasušte si ji a můžete s ní vykuřovat. Jo, že ta bylinka taková ušlechtilá těch bylinek, odborník a ti lidé, kteří to prodávají, vám pomůžou, poradí, tak toto je velmi účinná energetická očista prostoru a myslím si, že v dnešní době, kdy my se čistíme, nejenom sprchou se smýváme, ale i tím dýmem můžeme udělat krásné změny energií. V podstatě na našem, myslím, kurzu jogy jsme dostali informaci, moc se mi líbila, a zapadla mi tak do toho mojeho vnímání, že ta rostlina tím, že ji takto vlastně posvátně použijete, ona změní svoji strukturu tím, že se změní na tu nejvyšší formu toho dýmu, tak ona jakoby povýší, ona vám ten prostor ráda vyčistí. A jinak, když používáte samozřejmě vodu, tu používáme všichni k očistě těla, když máte těžký den, anebo byli jste s hodně lidmi, nebo já teďka docela mluvím jako k lidem, tak já dlouhá léta používám do vody sůl a kupuju si, a to vykuřovadlo dám chvíli bokem, kupuju si prostě v DMku, ale to koupíte různě,
Kupuju si normálně sůl z mrtvého moře, já k němu mám nádherný vztah k mrtvému moři, pokládám ho, že mi splnilo moje moc důležité přání kdysi, a to bylo přání po miminku. A k soli vůbec mám obrovský vztah. Můžete použít i obyčejnou sůl, i kdykoliv jdete k moři, tak se tam vyčistíte energeticky samozřejmě, ale tu mořskou sůl si dávejte do vany, a celé to vaše energetické tělo se tím krásně spláchne a zbaví se různých nachytaných energií. Sůl z mrtvého moře je pro mě ještě s přídavkem obrovské dávky jodu a neuvěřitelných dalších teda minerálů, které vaší kůži pronikají dovnitř vašeho těla. Zvlášť, když si to uvědomujete, tak jako by tu cestu ještě více otevřete. Takže toto z těch nejdůležitějších očist jsem chtěla dneska připomenout. Víme, že hlavní, co nás drží nahoře, je samozřejmě kontakt se zemí, takže určitě očistou po nějaké těžší práci je chůze bosky po planetě Zemi, po mamince Zemi. Takže určitě na chvíli vyzujte boty a jak jste kdekoliv přijeli lidé v parku, projděte se bosky. Samozřejmě, kdo máte zahrádku, já třeba chodím k našemu jezeru, tak ještě se doporučuje ty nohy do té vody dát nebo do rosy, abyste chodili na vlhké trávě. To je asi tak z těch takových dneska doporučení všechno. Samozřejmě těch očist najdete mnohem víc všude. Tohle mělo být jenom stručné video. No a úsměv to je samozřejmě ochrana naše, i když se vám nechce zrovna ještě smát, tak jenom ukážete té puse, že se smát umíte, tak ty receptory různé mozkové prostě zaberou, že je čemu se smát a vrátí vás do dobré nálady. No a dobrá nálada sama nám prostě zvedá vibraci vzhůru. Proto kotě, štěně, zvířátko, příroda, to je jasná vracečka zpátky do vysoké energie. Takže já vám přeju, ať si to tam doma dobře vykouříte a vyčistíte ve všech směrech, jaké vás napadají. Radost ze života najděte v čemkoliv, co vás těší. No a teď dvouminutová vize pro naši planetu, pojďme na to. Zavři chvíli oči. No a přeji, od srdce přeji všem lidem na Zemi, ať se napojí na ten zdroj světla, který všechny lidi spojuje a všechny lidi tvoří, na ten zdroj toho vědomí, který teče na tu planetu Zemi, zdroj vědomí, který je vlastně čisté dobro a láska, a ať si ty lidé, kteří na té planetě jsou a ty je teď vidíš zhora, ať si vzpomenou, že tato energie je jejich a že jediné napojení, které je nikdy nesklame, je přímo na tento zdroj lásky a dobra. Ten teče pořád a živí všechny své bytosti, všechny své děti. A je to o nás, těch dětech, jestli si připomeneme, že jsme dítě toho dobra, toho vševesmíru božského, anebo jestli jsme v zapomnění a plácáme se tu jak kapři na suchu. A pokud tedy si to dovedeš představit, tak buď v tom napojení a plně se otevři té síle dobra a lásky a přej od srdce teď všem bytostem na planetě, ať se takto napojí. A teď to přej všem milým bytostem, všem, které máš ráda a rád, ale přej to teď i těm úplně zavřeným, kteří jste plné blbosti a dělají i takzvané zlo. Popřej od srdce těmto bytostem také ten trichtýř světla do jejich hlav, do jejich energie. A popřej to teď všem politikům, všem vládcům, úplně všem. Ať to světlo je úplně zahalí a dostane se do všech koutečků těch jejich struktur. To světlo a láska, kam přijde, tam léčí. A od srdce to popřej všem bytostem. Představ si takto prozářenou planetu, prozářenou skrz nás, skrz všechny své struktury a přej jí, jen jí přej od srdce dobro a lásku. Vidí takovou usměvavou a spokojenou, protože ona slyší a cítí, co jí teď přeješ.
A každý, komu přeješ dobro a lásku, se směje. Tak je to i s tou naší planetou. Takže udržme to a měj se krásně dneska celý den. Děkuji na to napojení. Čau, čau. Z dýmu se loučím, tančímživotem.cz.